Běh s pochodem Smejkalovky pomáhají, který se letos konal už po páté, v Praze však teprve po druhé zajistil dvěma Aničkám, které trápí zraková vada, speciální přístroje. Nadace profesora Vejdovského, která akci pořádá, si k názvu akce trochu dopomohla jejím patronem. Smejkalovky pomáhají vznikl v podstatě spojením se jménem zpěváka, velmi talentovaného zpěváka Jara Smejkala, který dělá spoustu charitativních akcí a pomáhá lidem a nosí jako image brýle Smejkalovky. Nám se to velice líbilo, protože máme v logu také brýle a navíc děti mají často problém s tím, že se stydí za nošení brýlí. Je to čest být tím jménem a tím patronem takového projektu, protože vlastně už podporuji několik let a každý rok je ta účast větší a větší, hlavně ve městech v Plzni a v Olomouci. Tady v Praze je to stále ještě novinka, ale i tak ta účast neustále roste. Kromě samotného běhu a pochodu připravili organizátoři pro účastníky také speciálně zaměřený doprovodný program. Na většině těchto akcí máme doprovodný program, který má zároveň přiblížit svět zrakově postižených zdravé společnosti nebo široké veřejnosti. A dnes jsou to nevědomí maséři, kteří tady ukazují nebo umožňují lidem, aby se namasírovali, aby vyzkoušeli jejich služby, protože právě obor masér je jedním z mála povolání, které nevědomí mohou dělat. Ten nevědomí, když masíruje, tak má takový ten zvýšený cit a má decitem, hmatem a má zvýšený hmat, takže dokáže, si myslím, líbí rozpoznat tu staženinu, ten spazmus. Účastníci ale mohli v rámci zakoupeného vstupného na akci využít i možnosti Hostivařské přehrady. My jsme moc rádi, že jsme tady na Hostivařské přehradě mohli už podruhé pořádat tento běh s pochodem a jsme moc rádi, že i můžou tady využít vlastně všechny ty atrakce, ty děti a dospělí, protože tady je velice krásně. U nás v podstatě návštěvníci najdou, a nejenom teda návštěvníci Smejkalovek, najdou jak dvoudrahou skluzavku s elektronickou časomírou nafukovací, která má 50 metrů, samozřejmě mega trampolínu, máme tady v areálu v provozu wakeboardový vlek, který teda táhá nejenom wakeboard, ale i vodní lyže, půjčovna lodiček, půjčovna šlapadel, wakeboardu. Smejkalovky pomáhají už celkem ve třech městech, v Plzni, Olomouci a v Praze.